Upsík. Takže ahoj lidi u nového videa, tohle to bude, nevím jestli to vlastně jako dlouhé video, ne, zkusíme to. Tohle je odhalko a mezi tím i povídání, proč tak často nenatáčím. No, odhalko, že? Nenatáčím tak často, protože vlastně natáčím přes mám ty mobil, což znamená, že ona je většinou v práci, nebo já jsem většinou venku a jezdím na hobíkách, že jmenuje kamera to tak jezdí na hobíkách, že jo, samozřejmě. A prostě tak jezdím, tak abyste si nemysleli, že třeba vůbec nejezdím, tak jo, já jezdím a pardon, teda nenatočím, ale mamka je buď v práci, anebo jsem venku. A hlavně mamka se většinou poslouchá písničky, takže ten mobil prostě nemůžu. Tak vlastně natáčím přes svůj mobil, protože mamka se na něco zrovna koukala. Tak právě proto říkám, jestli to půjde dát do vlogu, protože jsem nikdy nenatáčela vlog. Já se otáčím, protože tam jede traktor. Upsík. Protože tady tam nemusí traktory. No a vlastně tak, je to už trvá minutu a prostě to zkusím a jestli to půjde, tak vám budu natáčet i třeba dlouhé vlogy, třeba jak jdu třeba v les nebo tak, jdu. A prostě tak, takže odhalko možná budou i tréninky, protože mám novou překážku, a poprosím taky, jestli by mi udělal ještě jednu nejlépe. A prostě tak. Nevím, co mám říkat. Potom kamarádka ve 3 hodiny jede na závody. Jo. Potom ještě máme WhatsApp kanál, kde se jmenujeme Mašlička, potržítko Hobby Horse, potržítko Mašlička, že jo. Já všude musím dávat mašličky, jinak to prostě nepřežiju. A nevím, jak dlouho to bude, protože jsem mi nějaký pan, já se stydím před ním doslova natáčet. No, udělala bych vám větší vlog, že bych ráda šla doma, jenomže ale zase jako nebojí tak moc traktorů, ale tak jde nějaký pán. Hlavně Rita, ona nemá ráda žádný dopravní prostředek, prostě žádný. A hlavně, ale když už někam musíme, tak prostě než ho vleze, že jo, protože nemá co dělat. To když jdeme na závody, ale na závody jsem s ní zrovna nejela. Já jsem jenom v Angie a Rantem a dala bych vám i, jak jsem skákala 50 cm. Ale těch 50 cm bylo úplně debilně natočené, takže vím, že i těch 40, ale tak co už jsem měla dělat. A pak vám teda natočím i trénink, tak zatím čau.